Takže čauta lidi, dneska se dám Talking Tom Goldranu. Nejde mi YouTube, takže už nemůžu natáčet. Natáčím si jenom pro sebe. Jo? Jdeme na to. Takže lidi, jdeme na to. Hej, tak, a už není zabudu. Lidi, ale dneska tato lokace pro mě těch hůl letadel. To musím správně vypětat. Dneska ta lokace je tak skvělý. Pokud nevíte, co je, no tak teď musíte dělat. Dělejte na mě. Jdeme na to. Jak jsem dělal, je v mobile. Dneska si musím vyzvednout dáreček a jít, takže tak no, dáreček to musím vyzvednout. EA Sports. EA Sports, it's in the game. Asi potom se budu dívat na Oilo a tak dále. Brďo. Takže lidi, počkáme, než se to načte pro boha. A to bude mít za dáreček. A jestli napadne Ronaldo. Nebo Vinicius. Jdeme na to. Jo, ji vyzvednout. Ne, nebude mi tam jde do prstel. Come tu fonte FIFA mobile. Andiamo. Vedete. Do prstel vole. Tady, a co budu mi tady zahrát? To si progres. Co mi tady může padnout? Benzema, Ronaldo, Harry Kane, Neymar, Jonáši, Mahrez, Nkunku. No, podpoříme Slováky. Dembele, Mane, Tonelli. Jo, dobří tady jsou hráči, ale potřebujeme aspoň toho Benzemu, ne? Takže tak. Je na ureva, takže všechno tak, to musím splnit. Tak píč. Jdeme na zápas Manchesterem City lidi. Takže máme tady takové týmy, jako třeba například Arsenal, Aston Villa, Chelsea, Manchester City, West Ham, Tottenham, FC Lyon. Prostě máme tady z anglické Premier League. To je můj tým. A to je, teda tohle je můj tým. Jo. Chtěl se teda to Mbappého, ale jako jak jsem si říkal. Vidíte tady třeba David Steel, plně milo to kámo do piče, jo. Volá. Totko pole. Stamian, I. Galova, this is awesome. Je srovnána, jakým moukou kolem teď dělal ty koky. Me gusta Rodri, me gusta.
Kámo, musíme kámo se snažit tady. Ne, vraťte se! Vrať se. Hezky. Jej, musíme se vystřídat, nebo co? Jste nám všichni střídáte. Hlavně. A dokonce dobrý. A ještě to dát na mou kouka. Joj, spaluj, Sarko, vamos. Joj. Ne, já už jsem si myslel. No do píče. Sorry lidi, ale... Manchester City, number 10, Jack Grealish. Kuni, goodbye. Joj. A on to dá nakrátko, to je jasné. Také nedají gólo, tak to. Cannavaro, Cafferuni, Bruni. Tak. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Čau lidi, asi konec, já se jdu podívat na to videjko.